Našou hru. Hledám. Ne, bo hledám, jsem včera nevěděl můj mix, jako. Nebyl mi. Radši. Buď rád. No, říkám, no. Taky na můj kurnovost, jo. Tam Baran hrajou na tři sety. Já s kým? Šářicem. Šářicem. Já jsem se fakt neslyšel, když mě hlásil. Tak je tam kuňka a onko. A pak řekla za pět zahláška. Hezky on řekl. Výhru taky na tři. No. Ale tak to je zase docela dobrý. Trošku Bertek a podání. To bylo, byl kopec, ty. No, vychází to. No, dobrý věsíčka. Zatím mi to vychází, ale teď ti lapik vyšťapne. Hele, ne. A to nemohl být dverty, jako. No, ale to se tam bylo úplně stejně. No, já jsem si s mužem špatně prohodil jenom jednou. A to je zvrátilo. Ale tamhle hra dokládal Mendrek. Od desíti bude. Hezký Jonziku, krásný. No, ale Vojta. To je jeho bratranec. Máme ten v tom modrým, v hledě modrým.